Ahoj všichni, dnes bych vám chtěl představit Tomáše Hambergera. Je to skvělý mladý učitel a my jsme se seznámili tak, že mi Tomáš napsal. Tomáš byl ve Finsku, stejně jako já. My jsme tam byli proto, aby jsme zjistili, jak ten finský školní systém funguje, protože funguje skvěle. Za první vlny COVID-19 Tomáš pomáhal s distanční výukou a pomáhal 400 učitelům v Královéhradeckém kraji a já jsem ho i navštívil v jeho škole. A já si myslím, že je to velice dobrý, perspektivní mladý muž, který má zájem, aby se naše školství změnilo. A my jsme se domluvili, že budeme spolupracovat, proto teď dělá mojeho poradce pro školství a zároveň pomáhá ministru Havlíčkovi s dalšími projekty. A Tomáš udělal příručku našim učitelům, jak se bránit proti kyberšikaně a jak vlastně řešit kyberbezpečnost v rámci distanční výuky. Takže prosím, poslechněte si, je to, myslím si, velice dobrá věc a všichni učitelé by se s tím měli seznámit. Já jsem taky napsal ministru Plagovi tento návrh, tu příručku, takže doufejme, že i on to přenese na všechny školy. Já vám za to moc děkuju. Dobrý den, já se jmenuji Tomáš Hamberger, jsem učitel a v rámci jarní části pandemie jsem založil projekt Digitální pohotovost, kterým jsme pomáhali a dosud pomáháme učitelům zavádět moderní digitální platformy, které se využívají pro výuku na dálku. Dnes mám radost, že stále víc učitelů tyto technologie umí efektivně používat, ale největší starost dneska mám z toho, že se vyskytují stále agresivnější kybernetické útoky, zejména proti učitelům, kteří se v rámci svých virtuálních učeben vydávají dnes a denně vzdělávat dnešní žáky a studenty. To, co se mnohdy odehrává v rámci výuky na dálku, se můžete podívat v následujícím videu. Jo, ty jsi poslal David. Okej, David. Poslal mi jsem Jakub Malík. Co mu ještě bylo? Jo, to jo, ty přece skončí korona, ty rozsekám. Zvání na mě. Rozkopu tě. Jo, tady někdo, prosím. Držu budu, odskoro by tě kopnul, ty s***. Ježiši Kriste, já to snad vypnu. Ne, možná to ne, já se to chci naučit, nechte toho, ne, nevypínejte to, prosím. Já to musím dopsat. Máma by mě zbyla. Okamžitě vypněte ty mikrofony a... Já vás vyhodím, já vás roztrhnu jako hada. Vyhodíš? No vyhoďte Frantu. Ale nechal bych si A na základě těchto zkušeností jsem se rozhodl sepsat dokument, který jsem nazval Minimální bezpečnostní standardy pro výuku na dálku. V tomto dokumentu popisuji nejčastěji vyskytující se rizika a hrozby, které se spojují s výukou na dálku. Popisuji také, jak tato rizika a hrozby minimalizovat. Byl bych velmi rád, kdyby se tento dokument stal jakousi praktickou příručkou všech učitelů, kteří se dnes a denně vydávají do virtuálního prostoru vzdělávat dnešní mládež. Budeme rádi, když si tuto příručku stáhnete na stránkách www.digitalnipohotovost.cz a budeme velmi rádi, když tuto informaci řeknete dalším svým kolegům, učitelům, pedagogům, kterým může pomoci stejně tak jako vám. Děkuji.